funky ass bass line. Takže čau lidi, tady Linci se vám hlásí na serveru diamondscraft.sk a dneska mám v plánu vám říct, no spíš naučit, jak založit frakci. Že frakci založíme tak, že napíšeme f, c a t, jako založit, a jméno, takže třeba vesnička. A jelikož já už frakci mám, takže já jako už dvě můžu mít, samozřejmě, každý může mít jenom jednu. Takže jakoby status frakce, takže teď máme vlastně se založí ta frakce. Takže teď dáme fshov a teď máme vlastně můj globus, tady mám globus, to je moje frakce. A tady vlastně máme Deception, to si řekneme, jakoby tam si můžete napsat cokoliv. A tady máme join a to je důležité, docela dost důležité. Musíte si to vždy, když napíšete f open, tak vlastně budete mít otevřenou a může tam kdokoliv cokoliv zničit. A to samozřejmě my nechceme. Tak dáme f celoset, jak to tady většinou bývá, když ji založíte, že je zavřená. A to tam prostě nechte, to je důležité. Takže jako další věc si řekneme tu větu tady, jak máme description, tak si tam můžeme napsat opět cokoliv. Napíšeme f, d, s, c a napíšeme třeba globus. Je to tam. A dáme OK. A když dáme teď fshov, tak vlastně tady vidíte globus, je to tam opravdu napsaný, je to tam opravdu. Takže teď si řekneme tady power. Takže tady máme vlastně počet jakoby hráčů maximálně. Takže každý hráč má vlastně 10 power. Jakoby 10 cíly se dá říct. A vlastně já už mám 1, 2, 3, 4, 5 lidí, plus ještě jsem si kupoval power. To samozřejmě na webu si můžete kouknout, tam si to můžete koupit. Jedna SMS stojí 20 korun a přidávám to 10 power. A tady máme vlastně kolik jakoby máme power. A jelikož já to mám koupený, takže vlastně když vy ho nebudete mít koupený, tak vám to půjde dolů i nahoru. Takže vy můžete mít, já mám 80 a kdybych neměl koupený, tak můžu mít minus 80 samozřejmě. A potom mě můžou v klidu dobít, úplně v klidu. A potom máme tady 60 a to je vlastně počet, kolik mám klímnutý. A teď si vlastně řekneme, o čem to je. Klímnout, to je vlastně, že si tam dáme tu frakci. Takže nám píšeme f, celá aim. Jak vidíte, tady jakoby je tady volný území, tak jsem si to vlastně já zavral. Takže vidíte, tady bude globus, je to tam, vidíte naše frakce. A když se vám tady to místo nebude líbit, tak napíšete celá aim a vlastně jste to pustili na volno. Takže teď napíšeme fshov. Teď si řekneme pár věcí. Takže vedle. Takže 2 hvězdičky, to znamená admin frakce. Ten může vyhazovat členy a takovéhle věci, pozvat je a klímnout a takhle. Takže jo, teď si řekneme aliance. Takže napíšeme f a l i a jméno frakce, to já nevím. Třeba já mám už frakci Lichnov, takže já napsal vlastně Lichnov a vlastně jsem to odeslal a oni napsali f, ali, globus a vlastně jsme spolu alianci, takže se nemůžeme zabít. To je hlavní. A potom máme ještě enemies, to je asi nepřátelé, si napíšeme f enemy a jméno, takže bych napsal třeba kaktuf. Kaktuf. A vlastně on by napsal taky enemy a vlastně to je akorát výhoda, že útočíme, akorát teď tady máme jakoby to vypnutý, takže to moc účinný není. Že to by se vám museli dobít. A taky, dobývá se tak, že dojdete vlastně na tu frakci a když má slabý power, napíšete my f, celá im a moc se to dobije. Takže musí mít malý power, musí mít buď minus, musí mít prostě tady to, musí mít menší než tady to, abyste to mohli dobít, zkrátka. Tak, teď si řekneme co? Jo, teď si řekneme tohle. Takže teď si řekneme, já mám tady jakoby 2 hvězdičky, to vám se dá automaticky, a teď mám tady VIP, Videomaster, to jsem prostě já. No, a vlastně tady mám tituly, prostě to jsou tituly, jak si je dá, takže napíšete f, je, tam další věci, f, title, jméno toho hráče, takže třeba Linci,
a napíšete tady to třeba VIP a tak si tam něco napíšete. A moc se vám vlastně to změní hezky a budete to mít hotový. Takže jako další věc si řekneme, jo, když nevíte nějaký příkazy, nebo si chcete ve hře podívat nějaký příkazy, tak napíše fhelp a asi tady vlastně máte všechny vypsaný. Máte různý fchat a takhle. Fchat to je vlastně fchat nebo fc jednoduše. A si píšete vlastně ve frakci, vidíte globus, 2 hvězdičky, že jsem admin, čau. A když to chcete vypnout, tak napíšete dvakrát c a vlastně jste zase normální. Vidíte, že to, co jsem normální. Jako další věc, to jsme si ještě neříkali. Jo, teď si řekneme, jak pozvat člena. Takže jako není to moc dobrý, musíte nejlepší je pozvat nějaký kamarády třeba ze školy nebo to, aby... Takže třeba, já už tam Robour, takže napíšu Robour a on vlastně bude pozvaný. A ten váš kamarád napíše jo in a třeba když já mám, tak já mám Globus. A on vlastně ke mně půjde a bude ve mý frakci. Takže to je taková to. Teď napíšeme, jak jakoby ho vyhodit, když prostě vás bude štvát, bude tam něco rozbíjet, tak napíšte kick a napíšete jeho jméno Robour, třeba zase. No, a asi to vlastně ho vyhodíte a nebude ve vaší frakci, nebudete moc nic dělat. Tak, a to bude asi všechno. Jinak jako tady na Diamondscraft zase, tady nejsou všechny ty, prostě je jich ještě miliony příkazů na to, ale zase tady já vám řeknu jenom takhle ty základní, to vám bude stačit a kdybyste něco potřebovali, tak napište do komentářů a dejte like a tedy. Takže čau, Linče vás zdraví z Diamondscraft.sk, čau.